Čusel ze Šibrinka a zkoušel Šibrinko z Minecraftu. Dneska tady máme další mapu, která se jmenuje Craig the Urban Survivalist. Tato mapa by měla být v podstatě celkem docela dost jednoduchá, krátká, ale hlavně hrozně vtipná. Protože tam budou hrozně zábavní scénky a celkově, no, bude to hrozně zajímavý. Hrozně se mi tato mapa líbila, tak jsem si říkal, že bych ji natočil. Dneska v této mapě budeme v podstatě takzvaným Craigem, budeme se jmenovat Craig. Divný jméno, já vím. Nicméně, my v podstatě přijdeme o barák na víkend a budeme muset přežít prostě v divočině ve víru velkoměsta. Zní to divně, ale bude to rozhodně zajímavý. Doufám, že se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě 800 likeů, bude to paráda. Jdem se o toho pořádně vrhnout, jdem se na to kouknout a jdem na to. Už to jede. Zvoní nám budík. Toto bude asi předpokládám Craig. Dobře. Jo. Já přijám mluvím. What's going on Saturday morning? What's wonder... Jo, počkej, pej, co je asi tak v televizi? Jde se koukáčku do televizi, na televizi, dobře, no. Ajaj, někdo u něj zvoní momentálně. Schválně, kdo to bude. Chlápek z banky, aha je. Chlápek z banky, doha je. Jsem on the right place, ano, jsem na správném místě. Jo, aha, pozor, on zapomněl zaplatit splátku hypotéky. Protože Everett nemá jakoby asi na to peníze, nebo já nevím. Jasně, a že mu prej musí skonfiskovat barák. Musím mu skonfiskovat barák na celý víkend, nebo takhle, na celý víkend, na 24 hodin. OK. There's no Netflix outside. Prej, tady není žádný Netflix mimo můj barák do háje. Je to divočina. What bizarre things I witnessed for in land. Podíval ses do zrcadla. I know, I look a lot like Dr. Livingstone. WTF? Prej vypadá jako Dr. Livingstone. WTF? New challenges arise every day, one challenge harder... What? Nechci nic říkat, ale zase to teda celkem jako hrozně rychlý ten text tam, takže... Co? Vidíte to, jak se pohybujeme po mapě? Tím, že máme v inventáři nějaký jako věci a no, bloky a podle těch bloků, jako, jaký máme, tak podle toho prostě někam jdeme. Co? Počkej, ale co se tady teda psalo? Co se tady psalo, že jako co v podstatě tady máme jako dělat, nebo co to tak? For now morale is running low, things seem desperate for the sake of survival, it is imperative that morale must be improved, suddenly with his signal appeared, WTF. My musíme mu teda najít signál, Wi-Fi signál, normální Wi-Fi signál, aby jsme se mohli koukat na YouTubeko. To si děláte ze mě legraci. Abyste se mohli koukat na kočičí videa na YouTubeku. Tady to momentálně teďko píšou. Máme jít momentálně blíže k Wi-Fi signálu. Teďko nevím, jestli jdeme blíž nebo dál. Protože tady třeba nemůžeme jít vůbec. A já nevím, jestli máme jít do Mekáče. Jo, aha. Takže máme jít do Mekáče. V Mekáči je free Wi-Fi. OK, to bude zajímavý. Dobrý den. Bless YouTube. How hero hears a roaring noise. Died in hungry, he's died of sunsidence, what the fuck? Hearings begins. What? Hej, počkej, asi půjdu toho pokecat tady s tím chlapíkem. Capture the wild burger. Počkej, my máme ukrást hambáč z Mekáče? Ne. No fakt, že jo, protože jakož nemáme peníze, tak prostě musíme si tady ukrást hambáč. Capture the wild burger, left shift. Čušte na něj, čušte jak... jako čepnulo prostě, ne? Oh, the burger is someone else meal, ano, ten burger není váš, ten je do někoho jinýho. A jak prostě ne? Jak prostě na fera, ne? I was going to sit here. Tady jsem si chtěl sednout. Well, now it's my seat. Ano, teď je to moje sedačka, počkej.
Je to jeho rival, pozor, teďko to je Craigův rival, tady tenhle ten. Někdo mě bouchá! Co? Stop poking me, nešťouchej do mě, prej. Rival refuses to go back. Musí si momentálně teďko teda Craig vybrat jiné místo asi, nebo takhle. I'm here must propagate 1P later, počkej, on se... Aha, oni ho vyhodili ven. Oni ho vyhodili ven kvůli tomu, že ukradl mekáč a ještě k tomu tam do někoho furt neustále šťouchal, aby mu uvolnil místo. To si dělají země legraci. Takže momentálně máme ban na mekáč, lidi. Kdykoliv budeme chtít jít do mekáče, tak jsme v hajzlu, protože tam už nesmíme a nikdo nás nedostane dovnitř. To je fakt parádička. Find someone for crate to rest his legs and conserve energy in this matter of survival. Jasně, prej, že mám dáčko Craig unavený nohy, tak musíme udělat to, že musíme prostě najít někoho, u koho bychom si mohli odpočinout. To bude celkem zajímavý, protože nevím, kam bychom měli jíst, jo. No jo, jenže kam teda ale půjdeme, já si myslím, že bychom maximálně mohli tamhle jako k té fontáně. Tak počkej, tak to schválně zkusíme, jestli můžeme jít tady k té fontáně, schválně, pojď tady tudy, doprava. Dobře, takže tady tudy asi evidentně ne, tak půjdeme rovně, prostě na féra jdeme rovně. Jestli se tady přede mnou třeba něco objeví nebo neobjeví, ale spíš bych typoval, že asi neobjeví, tak půjdeme asi na druhou stranu. Schválně. Za náma máme nějaký dvě budovy, koukám, takže půjdeme teda teďko tady tudy. Ono celkem jako ta mapa vypadá fakt docela dost zajímavě, takhle jako jak prostě jenom pochodujete na určitém místě. Tady máme nějaký barák, počkej, možná tady u tohohle, ne. Vypadá to, že spíš asi ne, tak počkej, půjdeme teď ještě tady na doleva a třeba tam můžeme něco jako udělat, jo? Uvidíme, jak to dopadne, schválně, a tak, počkej, pojď, ne, ještě tady dolů a teď sem. Prej asi ne. Tak tohle to už je fakt divný, protože momentálně jako fakt nevím, kde teda si mám jako odpočinout, víte co prostě. U koho si mám odpočinout? Find someone for Craig to rest. It is matter of survival. No ale... Vůbec nevím, třeba zkusím ještě znovu ten mekáč. Dobrý den. Tak mekáč asi ne, no. Tak mekáč znovu teda asi jako nepůjde, no. Celkem škoda, že nemůžeme znovu do mekáče. Já bych docela šel do mekáče. Co vy lidi? Máte chuť na mekáč? Nebo ne? Já bych si třeba dal mekáč. Ale dobrý, nebudeme řešit mekáč, protože... Proč, že jo? Můžu tady? Ha? Vypadá to, že asi jo. Dostali jsme se do parku. A warning aggressive fish. Protože tam je nějaký warning, že tam jsou agresivní ryby. A aspoň má ten burger. Vypadá, že si může sednout. Ne. Papoušek mu ukrade burger, o co? Oh, hey there, little guy. Prej, jsi úplně strašně roztomilej. Ano, je roztomilej. Prej, ty mi rozumíš. Hello, to řekl. Oh, you can talk to. Oh, paráda. Prej, ty umíš mluvit? Ano, já jsem člověk. WTF. Prej, ten papoušek je člověk, co? To si děláš legraci, ne? You have hurt my feelings? Cože to? Okay, has been cornered by the fiercest beast. Sakra, najednou... What the fuck? Press shift to dodge the fiercest beast attacks. Cože? Shiftem můžeme... jak to říct? Počkej, já nemůžu teďko dělat nic. Když budeme dávat shift, tak se prý můžeme vyhybat nějakým útokům toho papouška. Papoušek je na nás naštvaný. Z toho důvodu, že jsme mu podle mě nedali kousek toho burgeru. Kde to tady máme? How do you discriminate, blablabla, nebo co to tady je. Jo, prej ten papoušek píše, že prej jsme ho nějak diskriminovali, nebo co, že to, a že jsme urazili jeho pocity, a že za to chce ten náš cheeseburger. To si nějak ze mě legraci, ne? Click here when you are ready. OK, click here, paráda. Pozor, takže jdeme na to, máme tady teda nějaký boss fight. Defend your lunch. Máme si uchránit náš hambáč, sakra, to si nějak legraci, ne? Dělej, utíkej, furt ťukám shift, aby jsem utíkal před ním, protože on mi neustále chce brát ten cheeseburger.
To nesmíme dovolit. To nesmíme dovolit prostě. Prej, legs so tired. Prej, máme strašně unavený nohy a my tam musíme takhle utíkat před ním, což jako není dobrý přece jenom. Dobrý, už máme třetí stage, máme ještě předposlední, už to za chviličku bude končit, ale cheeseburger... Ne, on mi užral cheeseburger, ne! To si děláš legraci, ne? Jak čumí? No! You lost your lunch to a bird, click here to try again. Ok, tak musíme to zkusit ještě jednou, jak prostě byl úplně naštvaný, ne! On mi sebral oběd! To opravdu nikdo nechce, no to je pravda, jako, kdo by sakra chtěl, aby vám sežral papoušek oběd, jako to já fakt jako na féra, nevím. Já bych to třeba například nechtěl. Musíme se na to dávat pozor, sakra, tak ale dávej ten shift. Dobrý. Musím se dát pozor na to, aby ten papoušek mi toho neukradl, no, protože tohoto je pěkně na prd. Dobrý, pojď. V pohodě. Dobrý, už tady máme další stage. Teď pojď. Nesmí se tě dotknout. Nesmí se nás dotknout, prostě nesmíme dovolit to, aby tam nám sebral ten cheeseburger. Sakra, ale pozor. Poslední stage. Teď to půjde, lidi, teď to půjde, já tomu věřím, poslední stage, to dáme. Pojď, vyhybej se papouškovi. Vyhybej se papouchovi, který chce sebrat cheeseburger. Yes, vypadá to, že to už asi bude konec. Parádička. On ho asi vrtě sebral, sežral, dobře. Dobrý, I'm going to pick your head out. Počkej, on nás do nás teďko bude neustále klovat? Proč mi tohoto děláš, podělanej papouchu? Please do not feed the fish. On tam skočil! For example, you will get fined for swim. Prej dostaneme pokuty za to, že budeme plavat s těma rybama. One elder guardian later. On se dostal teda ven. Prej, toto je vše... Konec plavání pro něj v životě. Manage to survive the encounter, Metropolis can... Ok, o 18 hodin později. My phone is vibrating. Oh, pozor, jeho telefon teda vibruje. It's Monday, and here's your keys, don't forget to pay the bank next time. Ok, dobře, že dostali jsme zpátky klíč. A on přežil. Fine, I can just play Minecraft in blessed peace. Husa? Jak si sadu, že ona husa mi ukradla klíč, to je jak prostě v té hře boha. To si děláš ze mě srandu, ne? I've lost my keys to my house and uncle stole them. Hour of day and be second, hey, those are my tools, hey, další husa ukradla nějaký ty klíče, teda ty věci prostě od toho klíčníka. Prej, jak dlouho to bude trvat? Já nevím, asi pár dnů. To si děláš ze mě legraci, ne? WTF? Yeah, they have free burgers and wifi at McDonald's. tam přežije. Prej, že přežije na free wifi a free cheeseburgerech v Mekáči. Nebo free cheeseburgerech, prostě ukradneš nějaký věci a čus. Boha můj, byla to fakt krátká mapa na féra, ale byl tam jako zajímavý forky, musím říct. Bylo to docela hodně zajímavý. Nicméně tohle bude ale všechno z tohohle videjka, takže dneska to bude fakt kratší. Doufám, že se vám videjko líbilo, pojďte like a my se uvidíme někdy příště a tady se mějte. Tak jo, čus.